debile! Jak je to už bloku! Ty jsi piča! A proč? Ty se zase nikdy neholil, že? No to uber! Nerozděl! Co to je? Kurva! Tam musí být voda, ty osle! Nemusí! Sebe bez neviditelné. To je jedině ředidlem, to můžeš. Dobrý, pojď to nešuru, máš tak. Kurva, už mi nemá. Ale tady! To tam stejně nemusíš mět. Ne. Nech to tak. Vy si toho moc bojíte. Jak farol. Pěš! No tak to ukáž. Ty chci vidět. Ne, že to bude vražda. Ne, že mi pořežeš. To tak mě bolí. Počkej, jak? No ale. No celou hlavu. Ty jsi debil. Musíš začít starýma a přendeš po celé hlavě. A ty už tady nemáš pinu, jak ti to tam nedělám, jo? Takže skloň. A normálně tahem. Tak ne proti směru. Už jak vám to říká. Pozor, tam musí být pěna. Ježíš, Honzo, furt. No tak. Ale ty pláš na to nejsi ten benzín, jak stulíme po stole. Přitlač! Přitlač. To je piču. Ježíši, to nic neděláš, ale. To jenom se ti dáš tu pěnu. Ukaž to. On to moc bojí. To nebude Ty dobrý. netlačíš, chápeš? krásný, tam má kožu. Kurva, ale už mi neudějí. Můžu si to zkusit. To fakt nejde. To utíráš jak těrkou. No však. Kurva, dej to Dej to, fakt, dej to. To není Už to vypí.